ze začátku tam vlastně byly kamenitý klikatý cesty s prohlubněma, kde zřejmě jsem si jedný jsem do toho moc rychle vlít a zdeformoval jsem si disk a následně mi ušla pneumatika, tak potom jsem jí musel dofouknout a hledal jsem, nejdřív jsem myslel, že je píchlá, hledal jsem, kde to je, ale píchlá nebyla, opravdu jenom ušla tím deformováním disku. Takže jsem to dofouk a pokračoval jsem dál. Potom ta etapa byla docela rychlá, následovaly píseční pláně, koryta, řek, kamenitý, ale jenom takový štěrkový, takže to odsejpalo a bylo to docela rychlý. A když jsem dojel do cíle, tak jsem viděl, že tam svítila jedenáctka a jenom nějakých 13 a něco minut na prvního, tak to je super výsledek. V čem bude jiná příprava na maratonskou etapu a styl jízdy následný? Samozřejmě dáme nový pneumatiky, a který musí vydržet 2 dny a samozřejmě vyměníme řetěz, olej, jo, a takovéhle věci, aby ty náplně byly čerstvý a v kondici.